nejlepší třeba kooperační trio přímo před tebou v tomhle vlaku. Ži. Pojď sem. Ne, pust mě. Ne, pust mě. Pust mě, Rady. Pust mě. Nebudem se držet za ruku. Můžeš je pustit? Víš co, tak já jdu vzít Tomáše. Tak já jdu vzít Tomáše. Počkej, co to je? Ne, ne, ne. Pojď sem, Tomáši. Pojď sem, Tomáši. Nechte mě bejt. Dělej. Nebavím se s vámi. Dělej. Pojď sem, vole. Dělej. Dělej. Dělej, Tomáši. No. Máš ho? Jo, mám ho. No, to je velký držet flashlight tohleto, co? Teda co? Podívej se, já ho držím kolem krku. Ok, dobře, takže máme tady další Human Fall Flat, tentokrát vlak. A budeme se muset pomocí naší skvělé kooperace dostat dále. Tomáši, to máš jenom odsunout. Tomáš, a já se chci dveře svíst. Já se chci svíst. Kam jdeš, Honzo? Těma dveřma se dá projít. Jo, dá? Aha. Kam jdeš nahoru? Já jdu nahoru. No. A nevím, kam jdeš vy? My jdeme ještě za dveře teda normálně, ale... No. Tak ty běž, tak se každej půjde jinak, kámo. Jo, já... Odtáhneme ten vlak? Jo, odtáhneme. Jo, kámo, tak já jsem normálně železnej zekon, ti říkám. Tak já jsem to tady extrémně jakoby proto. Jo, tak já si... já jsem tady udělal zkratku. Hoši... Já můžu hodit? Počkej, ty už jste jako že jsi dohrál? Ahoj, tady jsem. Já jsem to přeskočil, já jsem prostě šel parkour, ne? Myslím, že turist neměl jít, ale dobře, pořád. A čím soudí, že jsem tam neměl jít? No, myslím si, že ta hra je postavená tak samozřejmě, že bys měl to obejít těma dveřma. Tady budeme asi tlačit ten jako vagon, aby spadl, ne? Jo. Že jo. Jo, jasně, díky za pomoc. Vynikající. Tohle jsou pro nás jednoduchý úkoly prostě. To zvládám i já, a to nejsem úplně dobrý v téhle. Tak jo, ten, kdo přišel poslední, tlačí vlak, Tomáši. Ne, ne. Tlačíš vlak. No, tak počkej, to já tam musím dojít nejdřív ještě, ale. Tlač vlak. Ze spoda musíš jít. Aha, jo, tak to jo. A jo, vidíš to. Zkoušel jsem se jakoby vytlačit. Proč se držíš? Proč se držíš? Uvezu vlak i vás, dva? Jo. My když neskočíme. Není taková váha navíc. Můžeme skákat. Já vážím jenom 130 kilo, vole, co tě. Počkej, teď, kámo, ten kuň byl přece do 100 kilo. Říkal, že máš 101. No. No. No, a já se tam dostanu teď jak? No. No, to už je tvůj problém. Tak jo, Tomáši, takže. Hrajeme tohle ve dvou, jak jsem říkal, od začátku tady se jenom s Radim. Jo, nikdo jiný tady s náma nebyl. Počkej, vole. Takže, ne, když tam je tento saving, tak ty můžeš prostě jenom skočit dolů a ono tě to tam dá, že jo? No to jsem udělal a jsem zpátky, kde jsem byl. No, jak jsem říkal, hráli jsme to od začátku jenom jako ve dvou. Já si to možná udělal špatně. Díky, jsem tam. Tady potřebuji vaši pomoc, Zaši, tohle jste o kooperaci. Ale tak jak jsme říkali, hraješ to sám v podstatě, jo? Ne, s Radim. No vy se nedostanete taky dál, pokud mi nepomůžete, jako ono to je poměrně nechce jednoduchý. Vy se nechcete dostat dál. Mm-mm. Ok, potřebuji, abyste otlačili ten vagón. Tam tím směrem. Okay. Tam. Tenhle, jo. A já pak přeskáču, tam vám zmáču tlačítko a podle mě se budete moc dostat prostě za mnou. Jo. Zíčko, jednoduchý. Tady taky projdeš, jo? A teď my můžeme skočit přes ty schody, si myslím. Já si taky říkám, viď? Přes jaký schody? Když to, počkej, trošku to zatáhnem dozadu. Hele. Bum. Jo, maličko. Jo. Tak, to bylo dobrý, podle mě. A teď si myslím, že skočíme přes schody. Jako je to... Jako sorry, já si tě chtěl tom, čo? Já jsem si říkal. Ale co je tam ta počkej, já se držím sloupu. Tam stojí jen tak, to jste donesli, nebo to tam bylo? A ty vole, já už tam skoro byl, ale jak jsem na to skočil, jak to popojelo. Tak už to nevím. Exit, jo. Já tady můžu vejít do exitu a seskočit do další pasáže, protože vlakové nádraží bylo primitivní. Aha, no tak aha. Easy. Vlakové nádraží bylo primitivní. To nejsou to tohle jako tutoriálový levely, nepřijde ti? Tak jako samozřejmě máme jednodušší level teď. Tohle je vykradený portál, nebo tohle to je jako portál trochu. Ty vole, Honza si prošel, ne, když byl otevřený dveře a už by nás tady nechal v podstatě. Nenechal, teď já tady už připravuju tu další část. Jo, jasně, tak mi jdem teda tím pádem. A teď můžete jít, teď to úplně v klidu. Tohle je portál normálně. Jako úplně. Možná jsme si mohli vzít tu, jo, ona tady je další. Tak, kostku. Ona berí. Držím, auru. Jej, vole, otevři. Auru. Jo. Jo, proč jedem ve dvou? Stačí, aby tam dal jeden, ne? Kamo, a už jsme u toho. Jako teoreticky ano, samozřejmě, ale to se zasekl. Já jsem se, jednak jsem se zasekl. Počkej, my tam jdem. Ježišmarja, ne!
Proč jdeš dolů? Proč jsem z první osoby? Já jsem tam byl tak zaseklý, že jsem se viděl z první osoby. No, jako, jo. Ne! Díky za nic, díky, Rady, můžeš mě pustit? Můžeš mě pustit, prosím tě? Můžeš mě prosím pustit, Rady? Můžeš se tě zeptat, proč mě držíš? Je tak, tě mám rád, ježišmarja, ty vole, on tady straklý prostě. No, snažím se to tam dát. Kam mám ti pomoct? Aaaa! Tak Rady, co tam dá? Hej, vy máte nějaký problém, Heisenberg, vole. Já jsem zaseklej! Já jsem seklej! Drží dveře, já jsem seklej! Já jsem ti tam strčil! Děkuju! Kámo, mě tam zůstala ruka, ne? Počkej, já ti vezmu tu ruku a budu tahat. Pojď! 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 To půjde! Chce to trošku nalubrikovat! Ježišmarja. Pojď! Dělej! Nejde o roztáhnout ty dveře, ne? To můžu jo? Jo? Dobrý. Dobrý. Tak jo, v klidu, jednoduchý. Co se děje tady teď? Jo, my musíme vzít tu kostičku a dát jí... Jo, vyníst jí nahoru. OK. Nesu to tam. Jak se vám povede? Tak. Teď stačí zmáčknout tlačítko. Přesně. Push the button. Jo, a Rady nás bude šoupat přes vlak. Asi jo. Pustý. Dělejte, ale. Jo, teď už... Dělej, ty vole! Už jdem. Už do... Vy jste teda stěhováci, ty vole. Vem to, Honzo, dobrý. Tak pojď, Rady, tlačíme. Tak musím měnit z druhé strany. No. Je. Tak. A budu potřebovat potlačit ještě zpátky. Se skoč dolů, tady je výtah. Dobře. Díky. Ne, hej! Jako můžu jít tím výtahem, já jsem doufal, že mě prostě přetáhneš zpátky zase, ale... Jo, jasně, Tomáš to už proskočil. Tak jo, divoký západ, konečně místo, kam s mým outfitem patřím. Pro tebe, vole. Teď vám to tady ukážu, jak se to tady dělá. Teď vám to tady jak ukážu. Jak se říkáš? Divoký Jen? Divoký Jen. Přesně, to je to jméno, který bych si rozhodně zvolil. Je to tam jako parkour? Asi je, co? Já nevím. No, asi to tak vypadá. Já to jsem schopný jako přeparkurovat, mě to nevadí. No, teď to přeskáčem, ne? No tady je nějaká to? Je tam Klára, ty pole, se budeš moct takoby houpačkou nějak jako vystřelit, když bys jako vyloženě chtěl. Aha, ty oranžové věci jsou tutoriály. To když vezmeš do ruky, tak ti to ukazuje. My máme nějaký podle mě tutoriálový level. No, jsem ti to říkal. Kamo, ale aspoň mě vypadáme jako, že tu hru fakt umíme hrát. Vypadáme, že jsme dobrý, no, přesně. Tak tohle je prostě jako to, co jsme měli hrát minule, my to hrajeme dneska. Což samozřejmě nevadí, ale... Pro Tomáše jako. Pro Tomáše, tohle je, že Tomášovi to minule nešlo a furt se ptal, my jsme nehráli žádný tutoriál, tak prostě aspoň Tomáš teď ví, co má dělat. Já už teď můžu skočit dolů. No, no parkouru to zpátky, nebo... A děti, ty můžeš skočit. A nebo si to můžu poctivě vyskákat, že jo? No, dělej, jak myslíš. Dělej, jak uznáš za vhodný, Tomáši, tohle je tvůj život prostě. Já to poctivě skáču, abyste neřekli, že jsem slabý kus. A tady teď to zase za sebou zavřu, abyste měli ten tu zkušenost jako taky. Díky. Ty už jsi úplně nahoře, jo? A ty ne? No já, jo, jako já jenom jako... Jo, ty jsi dal zpátky ten train, jako jo. Ne? Wow. Tak dík. Musíte otlačit ten train. Fakt, I like trains. To my víme, Tomáši. Okay, let's go. Můžete otlačit ten vlak a jít za mnou? Ne. Počkej, já jsem teď doskákal nahoru teprve, klídek. Co máme dělat? Pojďme pomoct tlačit. Počkej, tak já tě vezmu za zadek. Hej, plánujete jakoby sem jako jo, dojít, vole, nebo? Jo, v klidu. Hele, máma Rady mu vždycky říkala, nestarej se o svoji velikost, jo? Kluci mají rádi něco velkého, čeho se mohou večer chytit. Cože? A je to všechno o té base.
Cože? Ta písnička, to... vole, ne? Ty, o čem to mluvíš, Tomáši? It's all about that bass, vole, že má rady pěkný zadek, když ho za něj tahá. Jo, aha. Ježiš, ty jste hoši úplně až neznalý kultury. Až tak kde jste? Jo, no snažíme se. Musíme ho dát blíž, podle mě. Můžu vám říct, kde je chyba? No. Jakoby, co děláte špatně? No. On to tam drží, vole. Jo, já celou dobu držím. Já tady vidím, vole. Já celou dobu držím ten vlak tady. Já teď jdu do toho tlačit a vidím, vole, tu jeho postavičku, jak tam stojí zaseklej, ty vole. Celou dobu jsem to držel. Hele, tady by se nám možná hodil to prkno. Ne, nejdu dolů. Jako, já se nepustím. Jdeme. Tak jo. Ha. Ty vole, ještě kousek. Čekl toho tam za hlavu. Nikdy. Ne. OK, podařilo se vám to. Ne. Jo, dobrý. Jo. Rady není tak škodolivý. Co tady máme udělat? Jako myslíš, že máme udělat... Ne, to nedoskočíme. No tam jsme teď skočili, to je blbost. Podle mě máme vzít to prkno, který bylo dole. Ne, vy jste úplně lupáci. Já už to vidím. Co to jako? Je fakt lopácký gang. Já tam bude něco, co si můžeme jakoby vzít dolů? Ne, tam prostě přeskočíme dál, ne, vle. A proč by tam byla ta mezera? No, aby tě to zbullshitovalo. Myslíš, jste fakt loupácký gang, vole, no už. Jo, my jsem. Jsme loupácký gang, jenom no. Protože to prostě jakoby sám nevíš a pak na to přijdeš. Ty tady jsem, vole! Sám jsi to nevěděl a pak jsem. A já jsem šel za tebou, protože jsi šel první, mě nenapadlo, že neuvidíš tu cestu. Pak se na to přišel prostě o 5 vteřin dřív než my. Tak jako my jsme loupácký gang. Kamo, o 5 vteřin, je to tak přesně. Co je tohle za zvuk? No, se hejbe, že jo? No to mě nevadí. Kámo, já jsem prostě netušil, to převážit, vole. Já neznalý human fall flat, vám tady budu říkat, jo. Co máte dělat, ty vole. Jako to se fakt styďte. Jo, ono to chvíli trvá, takže já teď půjdu, udělám hop. Ne. Jdeš přesně na druhou stranu, no, tam jsem šel taky. Kam? Máme jít tam, kde je rady. Počkej, jako fakt? Mhm, podle mě jo. Protože já jsem se snažil skočit. Na ty raily. No a teďka a máme jít, to. Nebo to máme schodit na to? No já si myslím, že to máme schodit, ne? Možná. No to by dávalo smysl eventuálně. To tam prostě dotlačit. No když mě už to nejde. A šlo to hejbat s tím? Jo. Je to? Teď je to podle mě zaseklý prostě. No, tak co teď, ale? Jo, ty totiž, já už to vidím. Já jsem teď se snažil skočit do těch railů a to nevyšlo, ale tady ty se chytíš toho vlaku už nahoře. Jo, takže jsme měli jít sem. No měli, ale až potom, co tam byl ten vlak, což my jsme neměli. Jo. Rady, nemůžeme jít ve dvou, jakoby. Jsem já. Aha, Honza, jo dobrý. Já jsem Heisenberg, vole. Jo, já jsem se nepodíval, kde je vedle Heisenberg. Mě. Jo, Rady už tam je. Takže dám skočit. Co? To nejdeš poctivě, jo? No já jsem to šel poctivě, ale že jsme ve dvou, už mě to nebavilo. Au, spadnul jsem na schody, au. Okay, ty vole, tady máme bejvák. Tady, bejvák? Ježíš, jo, tady už je asi konec. Sorry. Aha. Tak díky, Rady. Byl tam obývák, fakt, věř tomu. Já jsem spadnul jako jedinej na gauč a vy jste spadli prostě jako na zem. Dobrý, trháme prkna, tak pojď. Vemte to, zakousněte se do toho. Absolutním způsobem. Trháme. Jo? Jediný správný způsob, jak odnést prkno. Tak. Jo. Co, jdeme? Okay. Co máme udělat? Předpokládám. Aha, tohle. Jo. Dobrá práce, Tomáši. Dá práce. Jo, a ty tady... Můžu se skočit. Jo, tady teď asi vyšplháme, ne? Počkej, já tady zmáčknu tlačítko. No my stejně podle mě budeme potřebovat, aby tam někdo byl. No jasně. No to jo, ale že pak nemusí skákat do toho, že jo? No. Což tam, jo? Jo. Jedu jak Malta. To bych měl na...
To bys měl navrhnout milion plus, kámo, jedu jak Malta. Proč jak Malta? No teď si řekl, že jedeš jak Malta. Ale proč bys to navrhoval milion plus? No tak oni mají všechno, že je něco jak, vole, něco. To je jejich rapovej styl prostě. Kámo, jak tě to... Takže můžou jet jak Malta klidně. Kámo, jak tě to vůbec napadlo? Já jsem myslel, že mám jakoby hodně... Je originály jak Kendrick. Nebo tohle ty věci. Tak může být jak Malta. Nice. Tak pojď Tomáši. Teď už to máš rozoupaný, jak to máš nejjednodušší. No, v klidu. Jsem tam, vole. Pojď rady, rozbož to. Že to možná nebudeš bourat, ale my se budeme vozit. Možný je všechno. Nebo? To možná to má rozbourat, kámo. Za to dám větší střelu, zpátky a tam. Musíš dát větší ráno, ale je to nakřuplý teď. Tak se, já se to kámo, se rozbil trochu. Můžu jít ovládat tady tu věc? Musíš přijít k tomu, prosím tě. Prosím. Kámo, ty jsi nikdy neovládal buldozer. Ne. Bourací bagr. Ne. Au, teď jsem z něj spadl. Kámo, nechápu, co jsi dělal celý svůj život. Nech mě! Se jenom bojím, já tě chytám za ruku, protože se bojím. Super. Hele. Doleva. A. Doprava. Dobrý pokus. Doleva. A to jde celkem pomalu, co? No je to trošku pomalý, no. Kámo, proč je držím v rozkroku? Bum. Bum. No. Nahoře je něco, hoši. Všimli jste si, že za náma něco je? Je za náma. Jak jako? Jak to zničená budova? No. No, to jsem si všiml. Takže by v ní něco bylo, myslíš? Jo. Můžeme se tam normálně podívat. Jako mohl si tam vrátit zpátky ten, ale dobrý. Jako co? No, ten buldozer, že jo? Jakože se bez něj tam nedostaneš? No jasně, že ne. A ta budova je právě prázdná. Leda, že by tam byl nějaký easter egg. Takže vracím to zpátky, jo? Ne. Posuň nás k tý páce. Ještě co nejdál to půjde. Jo. Jedeš? To všechno. Dál už to nejde. Ne. Tady to je stuck. A není to stuck, že já jsem stuck? Ne. To je max. Tady. Jo počkej, no. Tohle jsem maximální pozice. Tak ono to jde tudy asi. Jo, dobrý. To. Už se tam rady dostal. Tak v pohodě. Dobrý, jdu za váma. Já jsem uhnul tu páku! Jakou páku si uhnul? Kámo, co jsi udělal? Jsi to rozbil? On jí urval. Kámo, ty jsi rozbil ovládací páku. Počkej, ale vem tu páku, ať rozbijem to sklo tady. A dáme tam tu krabicu. Kámo, ty jsi rozbil tu páku. No počkej, ale možná se to stát mělo, hele. Bum. A tím rozbije to sklo. Bum. Bum. Pojď, věřím ti. Yes. Dobrý. Klidu. To máš, pospě. Dobrý, už jsem v klidu. Klidu. A co nám to otevřelo? Můžu se zeptat, proč máš ten velký... Aha, tady. Děkujeme, Tomáši. No to se otevře, až tam nechám tu krabici, vole. Tak teď ti z toho dej pryč zase a zůstaň tam. Zůstaň tam, ani sem nechoď. Ty vole, zase jsem tady vyřešil celý puzzle a on mi říká, vole, že... Člověk, co tady nedělá nic prostě. Tak, jako je tady... Honza, člověk, co tady nedělá nic. Člověk, co tady je prostě vole, že je pan tutoriál. Má tutoriál na čele napsáno. Tak tady prostě dělá haura. Tak, a ty nikam nejdeš. No tak. Děkuju. Ne! Jo, tak teď by mi to rozváčklo hlavou. Jako meloun. Na tady ten puzzle potřebujeme dva lidi. No dobrý, tak jdem. Tak jo, Tomáši, tak čau. Jako mohli jste vzít tu tyč a strčit tam třeba, aby se to nezavřelo. Dobrý, já se respavnu. Ne, to už tam je nastavený. Ty tam skoč a já tě odvezu, že jo? Počkej, teď já můžu tady Tomášovi otevřít, ne? A teď já už jsem tady. Aha. Musí skočit. Tak pojď. Jdem. Tu. Mám to. Čum, jak teď odejde a nechá nás tady. Tak dík, hoš. Ne, dobře, uděláme to tak, jak by to mělo být. Protože je, tak to má být.
Jo, let's go. Ha! Jedem. Jeď. Jedem. Jeď, já skočím jedem k němu a pomůžu mu to vzít, počkej. Jedem. Okay. Jedem. To jste si pomohli. Tomáši, pustce. Tomáši, pustce. Tomáši, pustce. Pustce, Tomáši. Teď je tady taková situace. Tomáši. To je tady taková situace teď. Tomáši, musíš se pustit. A nebo rady, pojď nám pomoct. Můžeš udělat jako. No. Je. Honza jsem prošel, takže já už jsem na druhé straně. Tak čau. Pojď. Tak já jdu. Pojď. Dobře, tak, ok, fajn. Jakož to rozbil, vole. Jo, já jsem to nerozbil, mě jenom prostě sklouzla krabice. Jo, tak tady pan tutoriál bude podle mě ještě dalších 5 let. A tady ale tom. Prosím tě, vole. A ne, ty už to pochopil, tady to přitahování se. Dávno už. Díky, že jsi schodil, Tomáši. Díky, že jsi mi tam vlézl a já jsem tam nemohl vylíst. Díky moc. Potěšení na mé straně. Wow! Aha, tak to jsem nečekal. To se asi mělo stát? To jsem nečekal, že se stalo. Já mám pocit, že se to nemělo stát, protože tam má, vidíš ten jako hák, na který jsi měl skočit. Jo. Aha. Dobrá práce, to Tomáši. Myslíš, že se to tak nemělo stát, jo? Ale já tady můžu vylíst nahoru. Tamhle plně tím jsme nemusíme. Jo. Já jsem zaseklej. Teda nevím, jestli sem jako máme jít, ale uvažuju, jestli... Rád bych ti něco podal, jo, ale spíš jako ne. Jakože, tak to může mít tady, jakože ze spoda. Asi jo, no, třeba to tam tudy vede. Jak ze spoda? Tak tady se dá jít dolů, že jo, takže třeba buď dojdem na začátek. No, dojdem na začátek, no. Jako fakt? Jo. Jo. Počkej, já to objevím, hoši, nebojte. Jako když to hodně obejdem, tak to půjde, no. Tady to je špatně, to jde určitě špatně. To jdem jako zpátky, no, Tomáši. Ale já jsem možná našel cestu. Musíte jít za mnou. Tak moment. Zvládnete vyskočit nahoru, nebo ne? Tak ty jsi měl štěstí, že jsi tam měl ten kámen, vole, my se tam nemůžeme tady dostat. Jaký štěstí? To byl skill? Au. Musíme, no teďka už by to šlo, ne? Musím ho spadnout sem? Pokud ne. Se zasekneš mezi ty kameny jako já. Ne! Ne! Já jsem zaseklej. Co má dět, jo, dobrý, tam, dobrý, dobrý! Vejdu, jsem tady, hoši. Prošel jsem to za vás, nemáte vůbec... Aha! Potěšení, kámo, potěšení na mé straně. My máme použít ten kámen na to. Na co? Jo, my to máme rozmlátit. Stěnu, vole, my máme rozmlátit stěnu kamením, vole. Cože? Já jsem tady měl bejt, jenom jsem našel lepší cestu. Já se tady s dovolením přeskočím. Nechci se tady účastnit této vaší sešlosti. A kde seš, kámo, proč tam ještě nejseš? Jsem první, co na nás čekal. Pan čekáček, kámo, klasický. Kámo, ty ale nemůžeš být v týmový hře první prostě, tady jsme všichni první. Co máme teďka dělat, počkej. Díky. No, zdáneš za tupák, nebo dáš tam něco, aby... Máš tam nějakou bednu? Ne. Ty on, není tady nic, ani dole. Tady je bedna nahoře, ale ty se musíš proparkurovat, podle mě. No, tak jestli chceš parkurovat, tak běž, jestli ne, tak pojď sem. No, ono... Tak pojď sem, já se na to podívám zatím. Počkej, ono to půjde. Tak to má bejt. Rady, co když ty seš tady teď? Ale... My si to můžeme jako, můžeme si udělat čortka, když budeme chtít. Že Rady, jo, když teď idioti, projde... Jo, idioti, vy máte tam, je krabice za váma. No tu bych právě potřeboval, abyste vzali. Tady je krabice přímo nad tebou. No to jo, ale to přeskakujem. Tady musíte vzít tuhle z tu krabici. No my tam nejsme teď teda, ale. No tak pojď sem. No já už tam nemůžu dostat zpátky. Jak se tam nemůžeš dostat zpátky? No, protože jdem tu dopředu. Tak já jdu skočit dolů. Já se už tady nebudu obytovat vůbec, ale vůbec pro nikoho, ti říkám. Já, zvedák na auto. Je. Je. Dolů.
Tak to se vyplatilo, vole. Musíš tam dát, vole, tady máte vy dva, vemte toto. Dolu? Vidíš to dřevo tady, no, tak vole. No tak to ale musíš dát dolu. To musíme schodit tady na to sklo, vole. Ale to až z vrchu. No teď jo. Kamo, proč mám zlomený ramena? Zvednout. Posunout. Vyskočit. Tak. Jako ono to šlo udělat i bez toho, přímě. Ale... Já myslel, že tohle máme schodit právě. Ne, to bude něco jiného na schození. Jo, a ty tam něco vidíš? Já tam... Tady nějaká... Možná, že ty skočíš do toho, tady ne? Tady traverza nějaká žlutá. Jo, je tam. No. A jde s ní hejbat. Jo. Je těžká jo. Jenom. Tak mu pomoct Tomáši, ne? To je nějaká houpajda. Počkej. Tomáši, tak mu pomoc. Ne, ne, to... Nechci. Tomáš se na mě chce jenom dívat, že jo? Já rád sleduju jeho utrpení. Dobrý. Dobrý. A teď tam dole je co? Tam je nějaká páka. Ale můžete se hejbat, hoši? My se hejbat můžem. Já se hejbu normálně. Co když zatáhnete za tu páku? Kdo tam skočil teda? No... To nevím, já se snažím chytit tady ty houpačku. Jestli to otevírá tady ty dveře, protože jestli to otevírá ty dveře, tak ty skočíš na tu houpačku a zapneš se do těch dveří. Jo, jo, jo. Tak pojďte někdo vzít tu páku. Já jsem se vám len pustil jednou rukou, dobrý. Teď to dám. Dobrý, to dám. Oh, teď. Jsem tam? Jsi tam? Let's go! Let's go! Kámo, tak tohle to byl ten nejvíc nice. Efektivní exit, který jsem viděl za dlouhou dobu. No tak jo, tohle bylo dalších pár levelů z Human Fall Flat. Pokud byste chtěli vidět další díly, mám pocit, že tady je i workshop, takže si můžeme najít i něco trošku složitějšího. Dejte nám to vědět dole do komentářů a vidíme se zase příště. Čau! Čus. We'll be right back.